Kámo, a jestli teď, kdyby si koupil Mage Tower a já pletal, tak máme výhru. Oho! A škoda, že to nemůžeš rabudy, no. What the fuck? Já se nemůžu vykoupit, ale já to nemám dostatek peněz. Kámo, Steak 01, děkuji moc za 8 euro donate. Ty blázne, děkuji hrozně moc, kamaráde. Kámo. Děkuju strašně moc Stejku. Oh, ne. Ty vole blázínek, strašně moc děkuju. Hrozně moc děkuju, kamaráde. Všichni srdíčka prosím pro Stejka, děkuju strašně moc. Kamo, jestli to je ten Steak, vole, jestli to je ten Steak, tak asi umřu. Nedělá Steak video, že giveuje peníze? Kámo, ne, zase dobrý, jo. Stejku, jestli to seš reálně ty, tak napiš prosím do chatu. Hej, kámo, já úplně umřu, jestli to je opravdu on. Děkuju hrozně moc za těch 8 euro, fakt hrozně moc děkuju, Stejku. Jinak to nešlo. Kámo, teď jsem úplně v rozpacích, vůbec nevím. Kocuriku, ty se nemusíš bát, protože já nice. Tím budu končit, za chvilku to budu. Jede, mašinka. Co? Jede směrem do mý peněženky. Já budu tady poslední hru. Elven Forest, ale máme tady to prčit! Job jsem to já, D. Cože? Stejku, kurník! Stejku, děkuju za 20 euro do prdele! Prej, Job jsem to já! Kamo, to je, my tady máme Stejka, chápeš? Stejku, ty děláš video, ty blázne! Jestli ho tak vítám na stream a musím udělat beatbox pro vás, kámo. Hej, počkej. Dělám! Ty vole, to je fakt Steak, chápeš? To si děláš kurde. Steaku, kámo, lásku pro tebe. Jako fakt, on to fakt je, on protože na to nepočítá. Je to opravdu Steak, já si vás na chvilinku mutnu, jo? Steaku, do prčic, doslova. Hej, to je neskutečný tohleto, actual, jak opravdu nechápu, že seš tady u mě na streamu, okej? Okay? Ale já jsem beatboxer, okej? Okay? Já rád bych pro to udělal beatbox, já nevím, jestli jako máš rád beatbox, dokud ne, budu docela smutný, ale doufám, že aspoň se ti to trošku bude líbit. Já bych se chtěl zeptat, jestli chceš beatbox nějaký, jako nějakou rutinu, anebo jestli chceš freestyle. Do prčic tohle, kámo, já jsem fakt jako happy, opravdu jsem jako šťastný momentálně. A strašně moc děkuju za tu finanční podporu, Stejku. Srdíčko pro tebe obrovský. Hrozně moc děkuju. Neskutečný. Rebel, vole. Já za každý klik 1 euro. Hej, já neumím kliky, takže to bohužel neumím. Ale... Jede mašinka. Jede Stejku! Do mý peněženky. Ty blázne do prdele! Freestyle beatbox plus D. A konzuli mi tady dá rovno RTX of the bla. To se zbláznil. Stejku do prčit. Děkuju strašně moc. Za 52 euro. Ty blázny. Hej, tak ty seš normálně. Ty blázny, jsi prostě psychopat nebo já nevím, magor. Děkuju hrozně moc, jsi prostě rebel. Co na to říct, víš co? Prostě rebel. Rebel, vole. Dobrý, dáme rebel, vole, freestyle, okej? Okay? Tady pan Stejk chce freestyle beatbox, takže rebel, vole, freestyle. Yo, Stejku, like, prc, prc, rebel, vole, prc, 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 děkuju strašně moc, Stejku, a jsi prostě absolutní king a děkuju moc, že jsi stavil sem na stream. Prostě strašně moc děkuju, kamaráde. Nevíš ani, jak strašně moc si mi zvednul náladu teďka momentálně. Neskutečný borec, prostě. Všichni prosím, absolutní komplexní srdíčka. Jede mašinka. Jede Stejku, kurník. Do mý peněženky. Dobrdo. Díky za beatbox. Stejku, děkuju strašně, hej, děkuju strašně za 40 euro další. Já jdu zavolat mamce, kámo. Můj táta tě dost sleduje, můj táta tě strašně sleduje jako tvoje Pokémon videjka. A strašně moc, jako respektive všechny tvoje videjka, já jsem se dneska koukal na to, jak reaguješ na fyzio do prdele. Hej, to je prostě v prdeli, hej, slyšíte to asi, jo? No? No, mami, prosím tě. Mám Stejka na streamu. Steak, prostě chápeš? No takže ho moc pozdravuju a manžel můj taky, že ho moc pozdravuje, že ho má hrozně rád. Mami, on mě tady prostě, já budu u něj ve videu a poslal mi už asi 100 euro, 120 euro, jako donaty. Steaka na streamu. Já mám prostě Steaka na streamu. Je to není možný prostě, chápeš? No to je neuvěřitelné. Já jsem, ale my jsme prostě strašný fanoušci všichni tady v naší rodině, chápeš? Jo.
neskutečný. Jo, já Stejka taky mám hrozně ráda, to je showman prostě. Ty vole. Pozdravuj, moc ho pozdravuj. Neskutečný. No tak no. On tě slyší, víš? Jo, takže ho moc zdravíme, já i můj manžel, celá familie. Že je to showman. Sledujeme videa. Úžasný člověk prostě. No je no. Tak jo, Dani, pá, já můžu jo, jo, tak jo, měj se, čau, čau. Bohužel tam nemůžu být teďka, to mě mrzí. No je to škoda, ale to nevadí. Tak čau. Dobrý, čau, děkuju moc. Pane bože, kámo, tak teď jsem úplně prostě v prdeli z toho. Neskutečně. Stejku, opravdu, ještě jednou naposledy, už vím, že tě to asi sere. Strašně moc děkuju, okej, z celého srdce. Jaj, ty vole, opravdu děkuju.